bylo nebylo. Byla jednou jedna taková pyšná princezna, kterou nikdo neměl rád, protože jenom rozkazovala a neznala kouzelná slůvka. A tak se její táta král rozhodl, že ji zamkne v dračím doupěti. Ať se děje, co se děje. Naštěstí se ale o rozmazlené princezně dozvěděl mladý zahradník. Dobrý den otvírá všechny brány, děkuju, hřeje na srdíčku. Prosím ti, splní i tajná přání, promiň, utře slzičku. Princezno, co se stalo? Zahradníku, zachraň mě. Dobrý den. Slyšíš? Musíš mě zachránit. Já nic nemusím. Musíš! Podívej! Nebo mě sežere drak. Podívej, támhle jde. Tenhle malej dráček. Ale ne já, můj táta, velký jako hora. Toho byste hned poznali. A já ho však umím skvěle napodobit. Hele! A kde pak je tatínek? Pracovní povinnosti. Dal mi to tady na starost. Ale jestli tu princezna bude, až se vrátí, taky... Nauč mě kouzelná slůvka. A proč? Protože ti to říkám. Ale proč? Protože mě sežere drak. Tak už to pochop. Ale já jsem tě je už učil. Kdy? No, když jsem zpíval. Poslouchej pozorně. Znám jedno slůvko, co změní ti svět. Další je zázrak na počkání. Těch kouzelných slůvek je jenom pět a v největší bídě tě zachrání. Dobrý den otvírá všechny brány, děkuju, hřeje na srdíčku. Prosím ti, splní i tajná přání, promiň, utře slzičku. Ale které je to správné slůvko? Napovím ti. Já jsem přišel a řekl. Dobrý den. Ano, dobrý den. Vidíš, jde ti to. A pak jsem řekla. Zahradníku, zachraň mě. Prosím. Jde ti to skvěle. A třetí slůvko je? Děkuju. Správně! Ještě ale zbývá poslední zámek. Jaké je to slůvko? Promiň. Promiň je to slůvko. Promiň mi to, zahradníku, už se tak nebudu chovat. Moc mě to mrzí. Promiň. Děkuju, zahradníku. Už znám všechna kouzelná slůvka. Dobrý den. Prosím. Děkuju. Promiň. Ale počkej. Řekli se čtyři, no páté chybí, kam se ztratilo to poslední. Ka-
každý má svoje, co se mu líbí. I ty ho najdeš, jen se rozhlédni. Dobrý den otvírá všechny brány, děkuju, hřeje na srdíčku. Prosím ti, splní i tajná přání, promiň, utře slzičku. Vím, jaká jsou moje další kouzelná slůvka. Jaká? A já je vím také. Tak nám je prozrať. To si šeptají jenom zamilovaní. Ale to se nemělo prozradit. Promiňte. Odpuštěno. Znám jedno slůvko, co změní ti svět. Další je zázrak na počkání. Těch kouzelných slůvek je víc než pět a v největší bídě tě zachrání. Mimochodem, nejsem zahradník, ve skutečnosti jsem princ. Vážně? A kde máš korunu, meč a koně? Princezno. Dobrý den otvírá všechny brány, děkuju, že je na srdíčku. Prosím ti, splní i tajná přání, promiň, utře slzičku. Dobrý den otvírá všechny brány, děkuju, že je na srdíčku. Prosím ti, splní i tajná přání, promiň, utře slzičku.